Takže já zdravím, tady Romantokrat. Ahoj, ahoj Romane, tady Lenka. Ahoj, ahoj. Já tě zdravím a zdravím i naše diváky u dalšího dílu pořadu Hovory v roušce, i když, jak vidíte, já roušku nemám. A my se tady dneska pokusíme o takový malý kouzlo. Jsme ve spojení s naším kolegou, hercem Romanem Teprtem, který je v Hradci Králové u sebe doma. A my jsme se spojili vlastně přes mobilní telefony a jestli se všechno povede, tak vy ho ale tady za chviličku uvidíte v obraze vedle mě. Oba jsme bez roušky, ale nejsme na jednom místě, což je takový kouzlo, o který se dneska pokusíme. Já tě zdravím. Jo, ahoj. Nevím, jestli sleduješ Hovory v roušce, ale jo, tak to jsme rádi. Hodně našich kolegů tě zdravilo, ptali se, jak se máš a tak. Tak jsme se rozhodli využít i tuhletu cestu. Tak na začátek, jak se máš? Mám se dobře, žádnou ponorkou tady doma netrpíme, i když už jsem doma od konce ledna zavřený. A teďkom vlastně mi znovu světla naděje, že se chod nemocnic vrátí do běžného normálu a tudíž čekám na telefon z nemocnice, kdy se začneme domlouvat na operaci, protože ta operace byla stopnutá týden před tím provedením, byla stopnutá díky pandemii, takže já už jsem měl všechno připravený, byl jsem připravený, ostříhaný nakrátko, protože jsem tam budu dlouho ležet. Takže jsem byl připravený na to, že už tam odjedu do té nemocnice. Bohužel pandemie to stopla. A my teď čekáme, až znovu se to rozběhne. A doufám, že co nejdřív se mi nemocnice ozve. A vzhledem k tomu, že to bylo týden před operací, takže budu mezi prvními, kteří na tu operaci půjdou. A tím pádem bych měl stihnout i začátek příští sezóny. Tak my taky doufáme a držíme moc palce. A mohl bys si jenom říct, vlastně, proč jsi musel vlastně předčasně ukončit sezónu a jít vlastně na tu operaci, nebo co máš vlastně za zranění divákům, protože jsme o tom často mluvili, tak aby věděli i naši diváci. Dobře, dobře. Ne, tak je to prosté. Já mám díky sportu a své sportovní minulosti, tak mám dost zničené menisky u obou kolen. K tomu samozřejmě i chrupavku a postupně mám za sebou několik operací, těch drobnějších, kdy se to dávalo, vždycky lepilo, dávalo se to na chvilku dohromady, ono to chvilku vydrželo, pak zase to prasklo nebo se to posouvalo dál. A teď už je to situaci, kdy už tam vlastně není téměř co brát, takže s jedním kolenem půjdu na naprosto totální výměnu. My se tady vždycky v těch hovorech snažíme o hercích říct něco, co třeba diváci neví. Tak já nevím, jestli tohle je úplně nová informace, ale nevím, jestli všichni naši diváci ví, že ty vlastně žiješ v Hradci Králové a do Boleslavy dojíždíš, takže často jezdíš vlakem. Tak mě by zajímalo, jak zvládáš ty cesty, jestli je využíváš ke čtení nebo jak trávíš ten čas ve vlaku. Já jsem na to zvyklý už od mládí, protože já jsem vyrůstal na vesnici, na gymnázium jsem musel dojíždět do Břeclavy vlakem, potom na školu do Břeclavy, do Brna i do Bratislavy, kde jsem studoval taky. Takže já jsem na to naprosto zvyklý, já tam jsem schopný usnout a vyspat se. Teďkom to ježdění, co jezdím z Hradce Králové do Mladé Boleslavy, tak to začínalo tím, že jsme jezdili hodně autobusy. Bylo asi 5 spojů, takže to bylo úžasné, že člověk jako nastoupil a vystoupil. Ale to bohužel postupně od uškrtnutí od pana Kalouska, když byl tehdy ministrem financí, jak tehdy jako byla hospodářská krize finanční a začaly se rušit jednotlivé spoje, tak to došlo až tak daleko, že se zrušily všechny spoje autobusové a já jsem musel začít jezdit těmi vlaky znovu, což je hororové ježdění, protože přestupuju někdy dvakrát. A ta zpoždění, která neustále nabíráme a jsou pravidelná a každodenní, tak jako vám berou opravdu hodně energie, protože se vztekáte, domlouváte se s průvodčím, s výpravčími se domlouváte, jestli počká ten rychlík nebo nepočká, jak to vlastně bude. Mnohdy velmi často komunikuju s hlavním koordinátorem, který sedí v Praze a ten vždycky řeknete panu Teprtovi, že prostě pojede třeba až do Kolína a v Kolíně se počká na vlak, na ranní vlak třeba z Pardubic a přijede prostě domů ráno, ale my třeba taxíka platit nebudeme, nebo tak jako když sedíme v vlaku a tohle to se dozvíte, tak je to opravdu hodně o nervy. No a využívám ten čas tomu, že se učím. Buď spím, anebo se učím, to je pravda. Ale nestalo se ti nikdy, že by si kvůli tomu špatnému vlakovému spojení třeba nestihli představení? Divadlo. Představení ne, na to jezdím hodně brzo. Když mám představení, tak jezdím hodně brzo. Zmeškal jsem spoustu zkoušek.
Zmeškal jsem spoustu zkoušek, ale na představení jezdím tak, abych měl, i když jsou to obrovské nervy, tak na představení jezdím tak, abych to vždycky stihnul. A čemu se věnuješ, když to není divadlo, takže buď hraní nebo učení textů, co patří mezi tvoje záliby ve volném čase? Ve volném čase, tak já když jsem měl, když děti byly menší, tak jsem se věnoval jim. U Adama to bylo samozřejmě daný i sportem, takže já jsem byl vlastně neustále na sportovišti, protože sport byla půlka mého života a strašně sport neustále sleduju a strašně mu fandím, i když ho už nemůžu více ani provozovat. Ovšem teď provozuju tím smyslem, tím způsobem, že neustále sedím na kole a jezdím na kole. Po celém Hradci já se zásadně pohybuju na kole. I teď, když v blbě chodím, nebo to tak jako jediný, co můžu, tak jezdit na kole, takže neustále jezdím na kole, ať už kondičně, nebo jenom rekreačně po městě. Ale takže jsem se věnoval tomu sportu neustále přes toho syna a potom i přes dceru. No a jinak jako pro mě potom s tím, že nejsem hodně doma, tak já si doma odpočívám. Když přijdu náhodou domů, tak samozřejmě dělám všechno možné. Teď například neustále vařím, každý den vařím. Protože dělám obědy pro sebe, pro dceru, pro manželku a podobně, takže jako já třeba dopoledne nakoupím, potom vařím, něco se vymyslí, potom se vaří, pak se to sní a pak třeba můžu odpočívat, protože já zase nemám vycházky, takže já už potom ven se moc nedostanu. A já například teď objevuju kouzlo televize, které samozřejmě televizi znám, ale pro mě jsou nejsledovanější pořady ČT Sport a ČT 24, zprávy politické analýzy a ekonomické analýzy a podobně. Ale teď se dokonce můžu dívat i na stanice, na které se normálně nedívám, a na seriály, na které se vůbec normálně nedívám. A co tě tak zaujalo třeba v poslední době, na co koukáš právě z těch třeba seriálů? Je něco, co se ti líbilo? Těžká věc, teďkom nevím, jestli odpovím správně. Třeba například teďkom opakovali seriál Dva písaři, byly jenom dva písaři, na to se strašně rád dívám, na pana Sováka s panem Horníčkem a podobně. Z těch nových seriálů já nevím, jako jestli by, samozřejmě já mám rád kriminálky a detektivky, takže já sleduju spíš ty kriminální žánry a podobně. Ale že bych jako teďkom ujížděl na něčem, to ne. My jsme spíš teďkom s manželkou ujížděli na tom, že začala se sledovat seriál Slunečná. A tam vždycky napsáno, že si dopředu můžete koupit, když chcete vidět další díl, tak si ho můžete koupit za 29 korun, že jo? A my jsme to takhle udělali párkrát a ono nic jsme nekoupili. Takže se to potom, takže manželka se musela hodně stěžovat a oni nás potom jako až nám to téměř až dotlačili do té televize, ten seriál, který jsme, teda ten díl, který jsme si objednali a koupili a který jako nebyl, tak nám ho dotlačili úplně až k nám domů do obrazovky, aby jsme se teda, když jsme to zaplatili, mohli podívat. Ale jinak jako to bylo hororový. Koupit si za 29 korun seriál na televizi Prima, jako to bylo těžký, no. Aha. A ještě mě zajímá zpátky, se vrátíme do divadla, protože já teďka s tobou telefonuju z našeho hlediště, sedím v lóži. Ano. A jakou roli, kterou máš teďka na repertoáru, tak hraješ nejradši, nebo jakou inscenaci máš nejradši a proč? Těžká otázka. Samozřejmě mám rád pro tu atmosféru, tak samozřejmě mám rád samozřejmě zabíjačku, ale... Takže teď mě zabijí, jenom dovysvětlím pro naše diváky. Teď mě zabijí. Ale poslední věc, kterou jsme udělali, tak je celosouborová inscenace Šumaře. A tu mám taky strašně moc rád, protože já mám rád vůbec kolektivní práce. Já nejsem na jevišti rád sám, já mám rád kolem sebe kolegy, hlavně u zkoušení mám kolem sebe strašně moc rád. A potřebuji k tomu zkoušení, aby mě to hodně bavilo. A Šumař nám naskytl spoustu takových věcí, společných zážitků. Jako to mě jako hodně bavilo, no. I když mě tam svátě ničila koleno neustálým opakováním téhož tanečního, tak přesto přeze všechno. Mám například poslední zážitek, mám z Šumaře, tak a mám to představím, mám strašně rád. Tak to jsme rádi a já doufám, že i brzo už jednak se do něj budeš moc vrátit ty, ale hlavně se Šumař bude moc vrátit zpátky na jeviště. A my tady máme klobouk s otázkama, ano, takže já teďka s dovolením za tebe vylosuju jednu otázku a přečtu ti, jo? Dobře, dobře, já ti věřím. Aby si o to nebyl ochuzený. Takže, ano. Tvoje oblíbená divadelní či filmová postava? Jo, nemusí to být něco, co chceš hrát, ale nějaký prostě třeba hrdina, kterýho si obdivoval nebo kterýho máš rád, je to jedno. Tak když jsem byl mladý, tak jsem obdivoval samozřejmě Vinnetua, že jo? To je moje milovaná, oblíbená postava.
současnosti nebo později. Třeba já jsem například, jak mám rád ty detektivky, tak obdivuju a mám strašně rád Kolomba, například, inspektora, poručíka Kolomba, že jo. No a takových, toho by bylo strašně moc. A co se týče divadla, vůbec netuším, jako co bych, jak bych na to odpověděl. Protože to je každá práce, která je nová, tak tu mám rád. Vždycky tu novou práci mám nejradši, že jo. I když se vracím rád k těm starším a prověřenějším, tak vždycky ta nová práce, která je, tak vždycky ta je vždycky pro mě tu chvíli nejzajímavější, nejdůležitější a tu roli mám, tu, kterou zkouším, mám nejradši v tu chvíli. Takže tam se to takhle dá říct. Dobře, a ještě takhle na závěr bych ti chtěl dát možnost, jestli chceš někomu vzkázat, buď někomu třeba z kolegů, anebo divákům, na závěr nějaký slovo. Slovo? No, jestli se chceš nějakým způsobem jako rozloučit, něco vzkázat, buď někomu z kolegů, anebo divákům. Ne, já samozřejmě se těším na diváky. Chci pozdravit samozřejmě všechny své kolegy, ať to užívají toho volna, dokud to jde. Ať se dají všichni zdravotně dohromady, nikoho nic netrápí, ať se tam můžeme sejít třeba v nové divadelní sezóně všichni komplet a všichni zdraví. A koho, o kom se nemluví a na koho bych nechtěl zapomenout, tak já bych chtěl pozdravit všechny naše berušky, což jsou naše uvaděčky, milé dámy, neustále usmívavé a v neustále dobré náladě a ty bych chtěl taky strašně moc pozdravit a taky se na ně strašně moc těším. Tak jo, tak děkujeme moc. Já jsem ráda, že se nám podařilo vymyslet způsob, jak se s tebou spojit. Já myslím, že za sebe i za všechny diváky a za všechny kolegy hrozně moc držíme palce, ať se ta operace může co nejdřív uskutečnit a samozřejmě, ať to dobře dopadne a jsi tady brzo s náma zpátky, protože se na tebe všichni moc těšíme. Já se taky těším, děkuju. Tak jo, díky moc a měj se krásně. Ahoj. Taky děkuju moc a mějte se krásně, naschle. Tak to byly dnešní netradiční hovory s Romanem Teprtem a my se na vás budeme těšit zase příště na viděnou. Naschledanou.